Dobrovolnictví má ve Zlínském kraji poměrně silnou tradici. V letech 2004 až 2008 podporovalo hejtmanství i činnosti občanských poraden. Ty později přešly do dotačního titulu Ministerstva práce a sociálních věcí. Dobrovolníkům ale kraj pomáhá i nadále. Je pravda, že v oblasti dobrovolnictví je velký rozvoj, bouřlivý. Počet dobrovolníků je dneska několikanásobně vyšší, než byl řekněme v roce 2000. Proto v možnostech Zlínského kraje není podporovat všechny organizace, kde se vyskytují dobrovolníci, takže jsme se zaměřili na podporu těch organizací, které mají akreditaci od ministerstva vnitra. Akreditace uděluje ministerstvo na 3 roky. Poté je organizace musí znovu obhájit. Jde o instituce, které dobrovolníky vysílají i přijímají. Školí je nebo se starají o jejich pojištění. Největší počet dobrovolníků se pohybuje v oblasti sportu, hned po nich jsou to hasiči a na 3. místě jsou církevní organizace. Nás samozřejmě také zajímají dobrovolníci v oblasti sociálních služeb, zdravotnictví a podobně, kde vnímáme, že ta potřeba narůstá. V rámci podprogramu na podporu dobrovolnictví by měla být rozdělená částka 400 tisíc korun. Zlínský kraj se ale zaměřuje rovněž na integraci romské menšiny. Daný podprogram si pro rok 2014 vyžádá také 400 tisíc. Je už tradičním podprogramem, čím se liší od jiných, že mohou žádat nejenom neziskové organizace, ale také příspěvkové organizace obcí a kraje. A to z toho důvodu, že víceméně Zlínský kraj takto chce pomoct právě městům a obcím v těch aktivitách, které přispívají prevenci sociálního vyloučení romských menšin. Podpora směřuje k lidem, kteří se starají o vzdělávání a výchovu, zvýšení zaměstnatelnosti, volnočasové umělecké a kulturní aktivity Romů. Krajská rada se zabývala i podprogramem řešícím protidrogovou prevenci a obecně předcházení rizikovému typu chování. V tomto případě si nestátní neziskové organizace rozdělí přímou dotaci 2,3 miliony korun. Všechny podprogramy by měl Zlínský kraj vyhlásit začátkem příštího roku.